Je to zapnutý? Nesi. A pro mě? Pro tebe dobře. No, nemusím. A rozumíš, to má jako za petržely. Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, naši kolegové, přátelé školy a naši minulí, současní a budoucí žáci. Je nám velkou ctí, že vás letos můžeme přivítat na našem 15,5. Školním plese. Minulý rok jsme oslavili 15. výročí školního plesu, ale letos, vzhledem k situaci, nebylo možné ples v termínu uspořádat. Proto jsme se rozhodli, abychom o tuto událost přišli, že tento ples, tuto akci uspořádáme alespoň virtuálně. Proto tedy, jak je patrno z názvu, 15,5. ples. Určitě by vás mrzelo, kdybyste si ples nemohli užít i s jeho bohatým programem. Proto jsme si pro vás nějaké aktivity připravili, ale musíte nám pomoct a taky se zúčastnit. Když se budeme účastnit jen my, tak si to sice užijeme, ale vy z toho nic nebudete. A ples děláme hlavně kvůli vám. Než vám tomu programu řekneme víc, tak bychom chtěli pozvat tu osobu, kterou jsme vám všichni rádi, která nás tady řídí, dává na nás pozor a určuje nám směr školy. Tuto osobu bychom rádi pozvali. Co tady děláte? Pro boha, vy nemáte co dělat, vy nemáte co na práci? Mazejte! Dobrý den, přeji všem. Rád bych vás přivítal na našem vůbec prvním virtuálním školním plese. A při té příležitosti bych chtěl moc rád poděkovat všem svým kolegům, kteří se i v této těžké době takhle úžasně spojili a vytvořili něco tak pozitivního, jako je právě tato akce. Věřím, že si tento trošku specifický, trošku zvláštní školní ples užijete, že se do něho aktivně zapojíte a že vám udělá v této těžké době úsměv na tváři. Užijte si to, bavte se s naší školou, s Měšťankou a já předávám slovo našim skvělým moderátorům, kteří vám řeknou více k našemu programu. Naschledanou a užijte si to! Děkujeme za tímto pár dřevných slov našemu panu řediteli a nyní vám ještě přiblížíme pár bodů našeho programu. První bodem je, že počínají dneškem až do příštího pátku do večera nám můžete zasílat na naši e-mailovou adresu, která bude dole pod videem uvedena, vaše fotky a videa, jak si tento ples užíváte. Dále máme pro vás připravený bohatý kulturní program, který budeme vysílat ve videích od příštího týdne, od pondělí až do pátku. Co by to bylo za ples ve Stomboli? Každý rok se na ní těšíme, ani letos vás o ní nechceme ochudit. Bude však probíhat trošku netradičně. V průběhu celého plesu budeme postovat na náš Facebook videa, ve kterých se vás budeme ptát na různé otázky. První tři komentáře, které odpovědí tu otázku správně, budou oceněny mnohými dary. Pokud by vás zajímaly další informace, pište a já doufám, že se společně ples užijeme. Přejeme příjemnou zábavu.